Mezinárodní společenství nemá a priori negativní nebo a priori pozitivní přístup ke vzniku nových států. Hodně záleží na tom, jakým způsobem ty nové státy vznikají. Pokud vznikají konsenzuálně se souhlasem všech relevantních aktérů, tak s tím mezinárodní společenství nemá problém. To byl třeba případ vzniku České republiky a Slovenské republiky po rozdělení Československa, které bylo konsenzuální. Naopak, pokud by nové státy vznikaly nekonsenzuálně, například pokud by se nějaký stát chtěl odtrhnout od mateřského státu, aniž by s tím ten mateřský stát souhlasil, jak se stalo třeba v případě Kosova, nebo pokud by se ten nový stát chtěl vytvořit opět odtržením a ještě navíc za účasti vojenské nějakého jiného státu, jak se stalo třeba v případě Krymu, a nebo pokud by samozřejmě ten nový stát chtěl vzniknout na území, které už patří nějakému státu, jak je to v případě Liberlandu, tak pochopitelně s tím, jak ty zainteresované státy, tak ale i širší mezinárodní společenství problém má a mít bude. Vzhledem k tomu, že Liberland vzniká na území jednoho z nich, byť to území je sporné, není jasné, jestli patří Chorvatsku nebo Srbsku, ale je jasné, že patří jednomu z nich, tak pochopitelně oprávněny jsou. Je to podobné, jako kdyby ten stát nebo ten útvar Liberland vznikal na sporném území mezi jakýmikoliv jinými dvěma státy, a takových sporných území je ve světě poměrně hodně. A zatím se nestalo, že by někdo se tedy pokusil na tom sporném území zřídit nový stát. Tak především je potřeba říct, že uznání, znamená uznání nějakého vznikajícího útvaru jako státu ze strany jiných států, v současné mezinárodním právu není konstitutivní, to znamená není nutné pro vznik toho nového útvaru. Pro vznik toho nového útvaru je potřeba, aby měl nějaké území, které ale tady nebude patřit jinému státu, aby měl určité obyvatelstvo a aby tam byla nějaká veřejná moc, plus aby měl schopnost vstupovat do mezinárodních vztahů. To jsou čtyři podmínky, které jsou standardně mezinárodním právem vyžadovány pro vznik nových států. Uznání mezi nimi není. Z tohohle hlediska uznání nebo neuznání Liberlandu je irrelevantní. Na druhou stranu je potřeba říct, že u Liberlandu je samozřejmě sporné, jestli splňuje ty čtyři znaky, už jenom proto, že nemá vlastní území. S obyvatelstvem je to taky poměrně nestandardní, protože je to vlastně skupina lidí, která se sbírá z celého světa a která nežije na nějakém území. To samé ohledně výkonu veřejné moci. Sice pan Jedlička se prohlásil prezidentem toho útvaru, ale žádná veřejná moc na tom území nefunguje. A to samé z hlediska vstupu do mezinárodních vztahů. Takže tam nejsou naplněny ani ty čtyři základní podmínky pro vznik státu. Když se ještě vrátím k tomu uznání, jak jsem říkala, uznání není potřebné. Tady v tom konkrétním případě by to uznání bylo zajímavé jedině v případě, kdyby přišlo ze strany dvou států, kterých se to týká, a to je Srbska a Chorvatska. Protože pokud by Srbsko a Chorvatsko uznali Liberland za samostatný stát, tak pochopitelně ostatní státy by neměly důvod se k němu jako ke státu nechovat, protože by bylo zřejmé, že tedy Srbsko a Chorvatsko vlastně se vzdávají toho svého území sporného ve prospěch Liberlandu. Na druhou stranu není možné považovat to, co třeba udělal pan Jedlička, kdy řekl, že to, že byl zadržen ze strany chorvatských úřadů, je forma uznání, tak to pochopitelně není. To by Chorvatsko nebo Srbsko museli otevřeně deklarovat, že uznávají Liberland za nový stát, což se nestalo a nejspíše nestane. Já se domnívám, že to je zajímavá iniciativa, zajímavý pokus, ale stejně tak se domnívám, že ten pokus je a bude neúspěšný.